babe. I'm an ambitious girl. You're just small time. City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning. As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility. The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary. The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged. Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases. With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city. Come on! Señor Dickhead, it's no problem to kill you. You're gonna be sorry. Aye, aye, get lost. I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother. Dámy a pánové z Mafián Channel, vítám vás u tohohle prvního dílu, prvního vlastně, mě to prostě gameplay bude to, nevím jestli to bude let's play, jestli tady bude 5 lajků, tak bude druhý díl, moc mi do toho nechce, ale snad jich tam bude tolik. Mám tady české titulky, stáhl jsem si to z uložka. Tady tuhle hru. Je to podobné jak GTA Vice City, pokud znáte. Je to vlastně takové revoluční GTA kvůli tomu, že první dva díly byly v takovém jiném pohledu, v takovém pohledu z vrchu. A to už je normálně v tom pohledu, jak prostě známe ty hry. Tak, teďka máme jít do toho modré okroužku. Tohle je to místo, dostaň se z ulice najdi nějaké prádlo. Můžeš tady uložit hru, no, tady můžu schovat vozidlo nějaký. Super. Znám jednoho chlapku, jmenuje se Luigi, známe se tak, že bych ti mohl najít nějakou práci, pojď jedeme tam. Takže máme jít za nějakým Luigim, já jsem tuhle hru stál dneska, takže je vlastně tohle moje premiéra. Ale jak vidím, tak Luigi už není vůbec daleko. Tohle je Luigiho klub, jdeme dozadu a použijeme servis, no něco takovýho. Teď jsem to nestihl dočíst. Luigiho děvčata. Wait here, man, while I go in and talk to Luigi. Nevím, proto jsem to četl. Stejně každý z vás asi umí číst, ale to je jedno. Say hello to
to je jako. Hey, Paul's got some business upstairs. Or maybe you could do me a favor. One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back. To se neměl češtinu ten, co to přeložil. So keep your hands jedno on the wheel. Jedno smí děvčat. A bylo tam sem a tam jít z koho, z čeho. To jsem ale dobrý češtin, že ano? Tak teďka. Teďka jdeme teda. Máme získat nějaké auto nebo vozidlo. Hey, do you look okay? Hey. Tak co vezmeme? Třeba tady tu dodávku. Ne, tady tohle vezmeme. Tohle bude lepší. No, no co si myslíš, mě neujedeš? Mě neujedeš. Vyzvedni Misty. Co je Misty? Já nevím. Co to je? Co to málem překlopilo to auto, nebo? Co mi to nic dalo? Srazili jsme člověka, to nevadí. Jo, tu máme někam dovést misi, já jsem to hrál jednou. Ale jakože ne, myslím GTA, protože jsem to třeba dohrál, ale jako tady tu misi jsem hrál, když jsem to tak zkoušel. Ten někdo po mě střílel, nebo co, že jsem neslyšel výstřely. Polní fialový muži. Jako docela lehká mise, je taková, byla každá mise lehká. Teď to máme dohrané, co by jdu. Teď můžeš jít k Luigimu zeptat se na další práci nebo prozkoumat Liberty City. Asi půjdeme k Luigimu. Kde je ten Luigi, kde to má, to má tady nebo kde, já teďka nevím. Kde to má asi tam. Já vystoupím. Ano, má to tady. Tam bychom možná s autem ani nepřijeli. Luigi říkal, abych ti dal tohle. Tak na, vem si to. V ulicích se rozmáhá nová droga jménem Spank. Ne, já chlapci, to si mi to nabízeli mým děvčatům. Dal jsem to ještě přečíst. Potom si vezmi to auto a postříkej ho. Já to nebudu číst, že já to sotva stíhám. Jsem to četl pro pětileté děcko, co ještě neumí ho číst, víte. Si se mě nesleduje ani pětileté děcko, ani sedmileté, ani šestileté, ani osmileté, ani devítileté. Protože mě nesleduje nikdo, to je ten problém. Protože nemůžu praštit. Ve. Tak, abych si vzal tuto dodávku. A odjel si někam pryč. Je to takové, jak kdyby horší GTA Vice City. Tady tahle hra. Portland View, no. Pojedeme jak na rebela po chodníku. No, tak to nebylo moc rebelské. Jen jsme narazili, no. Vezmi to auto a nech ho přestříkat. Máme nechat přestříkat auto. Já jsem mu zajel, protože jsem viděl, že ho mám zabit. Tak, Portland Harbor. No, jak se to říká. Že tady ten název auta jsem jako ještě nikdy neslyšel.
co tam je za to, za zabíjačku, za... se furt střílí. A já nevím proč. Tak, zajdeme tam. A necháme ho přestříkat. Přestříkání je dokončeno. Ukryj auto u Luigiho. Máme teda ukryt auto u Luigiho. Takže jedem tam. Tady jdu to ukryt. Tak jdem. Odejdem z té garáže. Mise splněna. Já si asi půjdu uložit hru. Co tady je jako? Jsou dělníci nebo? Já si vezmu sanitku, pak nebudu mít čím ujet. No, jak mít čím ujet. Pak nebudu mít čím koho zachránit. Kdo ta sanitka se řídí, to co to je? Jen jdu k Luigimu, jdu si uložit hru. Misi, ale došel jsem k tomu Luigimu. Třeba tohle auto si můžeme vzít. Jo, teď se nám to musí povést, jak to budu muset dělat potom všechno od začátku. To mě na GTAčku štve tady tohle, že si neumím hru. Můžu to dělat od začátku, já mám rád to mě. Na mafii to, že se tam to uloží automaticky. Lepší, ale vyšší. A co? Další, co je? Je to toho z auta čmudí úplně. Tak si nevykračuj, nejsme tady na vycházce. Ty pracuješ pro Luigiho, ne? No, pracuju. Dámy a pánové, pokud to sleduje nějaký znalý GTA ostřílený hoch, tak bych se chtěl zeptat, co tady v tomhle díle vůbec motorky. Už jsem ještě žádné neviděl. Já vím, že ve Vice City jsou, v GTA jsem hrál taky. Vlastně ve všech GTAčkách, co jsem kdy hrál, byly motorky. Joe Auto Painting, no. I'll be with you in a minute, Sparkplug. Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later. There might be some work for you. All right? Tak ale na to, že Mafia vyšla úplně skoro v stejném čase jako tahle hra GTA 3,
tak si mě zdá, že má asi lepší grafiku. Podle mě má lepší grafiku. A i hratelnost vlastně. Já si teďka musím fakt uložit. Přejdu přes to ten trávník. Oh, wow. A tady ty auta se úplně lehce rozbíjí. Je třikrát kuknu, jako je to reálnější teda, jako teda, ale třikrát kuknu, to skoro hoří. Tady páni policajti. Tu mám baseballku, to nepotřebuji, protože ho mám. A jdem si uložit hru. Slot 1 je volný, tak ten si uložíme. Ano, OK. Tak máme uloženou hru. A pokračujeme. Už je tma, já si asi vezmu jiný auto. Že tady do toho ještě jednou ťukneme a už to bude hořet. Můžeme jít buď k Joeymu, anebo k tomu Luigimu. Já zkusím teďka Joeyho nebo Luigiho, já nevím, jestli můžu jít teďka k tomu Joeymu. Já jdu teda k radši tomu Luigimu. Máme to tady blíž. Z toho auta a jít sem. Pasák s brokovnicí. Some Diablo scumbag has been pimping his scuzzy bitches in my backyard. Go and take care of things for me. If you need a piece, go around back of Amnon Nation opposite the subway. Tak jdeme a postaráme se o něho, ne? Já už jsem si, že to je motorka a to je auto. Tak jdem. Jdeme. Vezmeme si nějaké auto. Je nějaké autíčko tedy. Tedy nějaké autíčko. No tak vezmu to a jdeme. Kurňa, policajt mě viděl. To není very good. To je hrozné, nejsem se na anglicky hrozné. Pardon, ale jsem moc dobrý angličtí. Já to nemůžu. Tak a jeden. A co jako, co to nedoženu, jestli mě bude ujíždět. Taký zmetku. Aha, tak to musíme přejet. Kurňa vcípni. Yes! Mise splněna. Ještě jednu bychom mohli udělat. Pistol je na skladě. Střelivu. Co? Co to vůbec to bylo? Já nevím. A neřeším. Já jdu za Luigi, ne? No já se ještě radši ložím tu hru. Člověk nikdy neví. Uložím mi si té další. Tak jdem tam. Red Light District, no. Dovez mi místy, tak to. Ano, OK. A jdem hrát. Co ne, já jsem to chtěl užit. Dobrý. Mohli bychom si vzít nějaké už jiné auto. Podle mě.
Tak asi tu dodávku už je daleko. Tak další dodávka. Už to nejde, do toho. Co to je? Že do toho nešlo. Mlátit. Tady tohle si vezmu na 100%. Pane, máte krásnou čepicu, ale já potřebuji auto. A jed za panem Luigim. Krásná hudba. Trrr. Pokud se na to někdo dívá, tak zatancujte. Jestli to nebudu muset odstranit. Tu hudbu. Jinak kde ten debil? Kde je Luigi? Ne, já jsem nechtěl z toho auta, tam byla taková dobrá písnička. Fuzbol. Policeman's ball is being held at the old school hall near the Callahan Bridge, and they'll be looking for some old school action. Now I got girls all over town walking the street. Get them to the ball, they'll make a bundle. Get as many of them as you can before the cops drink away their green. Super, teda jako, já nevím, teďka vůbec mám dělat. Méně než dvě děvčata pracují ve fuzbalu a Luigi nemůže být šťastný. Proč nemůže být šťastný? Ještě na čas, rychle. Je to jediná z mala GTAček, kde ovládám to šipkama hru místo ASDV, a mě si to mám radši šipky než ASDV. Co mám dělat vůbec? A co teď jako? To mám všechno oběd? To je nereálný, ne? Že už by první těší mi se. Ticho. Já musím vysadit, sakra. Vůbec nevím, co mám dělat, to teď to, co my si hraju poprvé, dámy a pánové. Jako nevím, jestli by se mačkali, tohle auto je pro 4 lidi a jsou tam 2. Možná pro 5, nevím, jak to vzadu vypadá. Spíš ale pro 4. Nevím, jako jestli by se mačkali, jako to je docela blbost. To jim musel být tlusté docela. A to oni... To oni moc nevypadali, že by byli hodně tlusté. Tyjo, to auto se tak kocky řídí. Co tady před námi je? Ne, tady není to otáčka ještě. Já to nedám. S tím se můžu rozloučit, tak kde to já? Kde mám vysadit, tyjo, někde v Africe? Jsem neviděl, že jdem na dovolenou. A ještě vole naraz třeba, tyjo. No, tady to nebudu. Je tady. Tady je na blízko. To nedám, protože já jsem vůbec nevěděl, co mám jako v této misi dělat. Teď už aspoň to vím. Kde je? Nasedni, nemám na to celý den, ty afro. Afrová ženo, nebo jak bych to vyskloňoval. Jdeme, jedeme, to nás vedeme. Co
To ne, ale nereálně stihnout všechny, ne, dámy a pánové. Podle mě je to nereálný. Vezmu tou skrapkou, ops. Co to bylo? Tam byly petardy v tom, nebo... to buchlo. Tak s tím se můžeme rozloučit, to nedáme. Pár sekund. Neříkal náhodou, že jsou byly ty děvčata dvě. Jo. Co to je? Tak to nedám 30 sekund. Nalez. Máme nitro. Nemáme nitro, bohužel. Jeď. No tak to nedám. No ještě narazím. To je v háju. Mise selhala. Či ještě hoříme. Tímto pádem se s vámi loučím, protože už nevím vůbec, co vám dělat, já to zkusím nějak naskoumat. A ahoj, uvidíme se asi u dalšího partu, jestli tady bude 5 lajčíků, to by mohlo být. Takže já se s vámi loučím. Ahoj.